Nový modul horské služby, který spouštíme v červenci roku 2021, přináší další rozšíření modulů a funkcí pro horskou službu. Důležitým z nich je například kniha Tour, která umožňuje, abyste si do aplikace zapsali, odkud vyrážíte, kam jdete a jakou aktivitu jdete v horách dělat. Zapisujete svoje kontakty na osoby blízké, ale také členy skupiny, kteří jdou s vámi na výlet nebo například lézt. V případě, kde se potom z túry nevrátíte a nepotvrdíte, že jste v pořádku, přichází notifikace vašim blízkým členům skupiny a pokud ani ti nepotvrdí, že jste v pořádku, dochází přímo k upozornění horské služby ve vašem okolí.